Mačátko vyhodil kotouč do středního pásma, až se k němu dostal Hebek. Opět Mačátko, pětáme se čtyřmi Mačátko, to je nádherný vykeř! Který nastal po cestě do Pardubic. A pozor, tyka Maťátko. Uvidíme, jak si věří. A věří si velmi dobře. Látman, nádherná akce! Pět Vavřička s typickým pohybem. Tohle je obrovská šance. Je to gól! A pozor, tohle je gól! Se fantasticky po betonech přesunul. Ještě tady je další šance, to Iber pálí nádherně a je to gól! Sysel to vyřešil dobře, ale pozor, tohle je obrovská chyba a šance pro Pardubice, gól, který dávají Pardubice, je to 4-2. Hráč Vacek z Pardubic psal bakalářku na téma pojistných podvodů. Pozor, tady je šance a je to branka! S muškou vymyslet nějakou rozehrávku, ta se podařila, to je Ladman. Ladman, pozor, tohle je šance, je to gól! A teď ho vyhrávají. Ovšem hnedka byli domácí pod tlakem. A teď se to daří, pozor, tady je Maťátko, který dává gól do prázdné branky a Peťa...